opakovat a nebudu žádné exaktní dotazy. Jsem Miloslava Bačová a jsem z Krupky a podali jsme za náš zapsaný spolek Zdraví pro Krupku vyjádření. K tomu bych jenom chtěla říct, že kromě toho všeho, co tady bylo řečeno, tam upozorňujeme také na to, že může být ohrožen statek UNESCO. My jsme jako Krupka od roku 2019 na seznamu světového dědictví právě díky montánské kulturní vodnické krajině Krušnohoří-Dárské Dělka. Pokud nebude vyhodnoceno i toto hledisko, hrozí nám, a nejenom nám, ale samozřejmě potom třeba i Sasku, s kterými jsme společně v tom projektu, to, že nám bude tento statek odebrán. Podobně jako k tomu došlo třeba v Drážďanech, když tam vystavili takový ten most, jestli si vypadujete nebo víte o tom, tak bych teda byla ráda, aby se i tohleto nějak jako zohlednilo. Zaznělo tady slovo, že celý ten záměr unikátní a já si myslím, že jeho unikátnost spočívá především v jeho absurditě. Je absurdní pomyšlení nám sem do kraje, který byl tak dlouho vykořisťován a žili jsme tady v tak špatných životních podmínkách, které jsme potom začali řešit pod tlakem špatného životního ovzduší, špatného vzduchu v roce 89. Týden před vypuknutím nepokojů na Národní třídě, kdy teda v Teplicích se začalo tady demonstrovat. Radovali jsme se teda potom, že se všechno změnilo, že se nám začala ta krajina příroda vylepšovat. Trvalo to asi tak zhruba do roku 2000, pak se trošičku zase začaly zvyšovat hodnoty PM10 a PM2,5 a tak dále. A to, že teda přijde někdo s takovýmhle záměrem a chce nám sem implantovat takovýhle záměr, to je opravdu podle mě absurdní. Je absurdní představovat si, že tady na to ti lidé budou chtít slyšet. Přináší to tolik negativ, nejen těch ekonomických, ekologických, ale především těch lidských. A tady bych chtěla připomenout slova paní Virilkové, nedokážu už teď zopakovat, ale myslíme taky opravdu na ta lidská práva. Na právo na to, abychom měli možnost žít ve zdravém životním prostředí, abychom měli klid, protože tyhle lidé, kteří tady žijou, tady nebyli, já jsem to pár kilometrů dál, jsme jenom v té nárazníkové zóně s tím naším UNESCO. Ale nedovedu si představit, jako, jaké psychické útrapy musí prožívat na to, co je čeká. Když se vykřesali z toho, co tady zažili moje generace, teda když mluvím, z čeho jsme se vykřesali po těch letech, které jsme tady zažili v letech 70. a 80. Já si vzpomínám, že v té době, když probíhaly ty ekologické demonstrace v Teplicích, tak se na jedné panelové diskuzi mluvilo o tom, která ta energie, elektrická energie, která je jako nejlepší. Odpověď byla ta nevyrobená. Já jsem to zpočátku jako nechápala, ale pak jsem to nakonec pochopila. A já mám pocit, že nejlepším opatřením v tomto záměru bude, když dostane nesouhlasné vyjádření. To bude jediná možnost, jak teda jakousi tu nápodobu toho, že nejlepší elektrická energie je ta nevyrobená. Nejlepší pro životní prostředí a pro lidi v tomto regionu bude, když ten záměr se vůbec bude realizovat.